Pozor, hlásím změnu koleje. Mezistátní vlak Intercity číslo 233 Silesia ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Varšava Centrálna a Baranoviči Centrálny je odjede ze třetího nástupiště. Pravidelný odjezd 17 hodin 17 minut. Achtung bitte, Eine Meldung über die Bahnsteigänderung. Der internationale intercity Zug 233 Silesia in Richtung praha Libeň, Kolín, Pardubice, Hlavní Nádraží, Kice, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc, Hlavní Nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava, Hlavní Nádraží, Bohumín, Tichy, Katovice, Sosnověc, Glovny, Zavěrčíje, Varšava Zachodnia, Varšava Centrálna, Varšava Vschodnia, Lukov, Terespol, Brest Centrální a Baranovici Centrální je štít auf dem dritten Bahnsteig. Attention please. Platform change announcement. The international Intercity train 233 to Pardubice, Olomouc hlavní Nadraji Ostrava Svinov, Ostrava hlavní Nadraji Bohumín, Warszawa Centralna will depart platform 3. Nejbližší přípoj směre Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Varšava Centrálna a Baranoviči Centrálny je, je mezistátní vlak Intercity číslo 233 Silesia, který má pravidelný odjezd 17 hodin 16 minut. Pozor, hlásím změnu koleje. Mezistátní vlak Intercity číslo 233 Silesia ve směru Baranoviči Centrálnie odjede ze třetího nástupiště. Pravidelný odjezd 17 hodin 17 minut. Achtung, bitte. eine Meldung über die Bahnsteigänderung Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Intercity číslo 233 Silesia směr Paranoviči Centrálnie. Vlak je připraven k odjezdu. Prosíme pozor. Na třetím nástupišti dbejte osobní bezpečnosti. Ve směru Baranoviči Centrálnie se bude posunovat. Mezistátní vlak Intercity číslo 233 Silézia ve směru Praha-Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Ústí nad Orlicí město, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží, Bohumín, Tichy, Katovice, Sošnověc-Glovny, Zavěrčie, Varšava Zachodňa, Varšava Centrálna, Varšava Vschodňa, Lukov, Terespol, Brest Centrálný, Beresagorod, Ivazeviči a Baranoviči centrální je. Pravidelný odjezd 17 hodin 16 minut bude přistaven ke třetímu nástupišti. Do označených vozů lze zakoupit místenku. De internationale Intercity Zug 233 Silesia in Richtung Praha Líbeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Kice, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Tichy, Katowice, Sosnověc, Glovny, Zavěrčie, Varšava Zachodnia, Varšava Centrálna, Varšava Vschodnia, Lukou, Terespol, Brest Centrální und Baranovici Centrální je regelmäßige Abfahrt um 17.16 Minuten, wird auf dem dritten Bahnsteig. The International Intercity Train 233 to Praha, Libeň, Kolín, Pardubice, Kice, Česká Třebova Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Tychy, Katowice, Sosnověc, Glovny, Zavěrčie, Vršava, Zachodnia, Vršava Centrálna. Warszawa, Gschodnia. Luko, Terespo, Brest, Centralny. Scheduled departure at 5.16 p.m. will arrive platform 3. Vážení cestující, na třetím nástupiště nastupujte do mezistátního vlaku Intercity číslo 233 Silesia ve směru Praha-Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Ústí nad Orlicí město, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě. Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží, Bohumín, Tychy, Katovice, Sošnověc-Glovny, Zavěrčie, Varšava Zachodňa, Varšava Centrálna, Varšava Vschodňa, Lukov, Terespol, Brest Centrálny, Beresagorod, Ivazeviči a Baranoviči centrální je pravidelný odjezd 17 hodin 16 minut. Do označených vozů lze zakoupit místenku. De internationale Intercity zug 233 Silesia in Richtung Praha, Líbeň, Kolín, Pardubice, hlavní nádraží, Kice, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc, hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín, Tichy, Katovice, Sosnověc, Glovny, Zavěrčie, Varšava Zachodnia, Varšava Centrálna, Varšava Vschodnia, Lukou, Terespol, Brest Centrální und Baranovici Centrální je regelmäßige Abfahrt um 17 Uhr 16 Minuten. Steht auf dem dritten Bahnsteig. Sie können einsteigen. The international Intercity Train 233 to Praha, Libeň, Kolín, Pardubice, Kice, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc, hlavní nádraží. Hranice na Moravě. Ostrava Svinov. Ostrava hlavní nádraží. Bohumín. Tichy. Katovice. Sosnověc. Glovny. Zavěrčie. Poršava. Zachodnia. Varšava. Centrálna. Varšava. Vschodnia. Lukou. Terespo. Brast. Centrálny. Schedule departure at 5.16 p.m. Now waiting. Platform 3. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Intercity číslo 233 Silesia směr Paranoviči Centrálnie. Vlak je připraven k odjezdu. Prosíme pozor! Omlouváme se cestujícím za chybné hlášení. Věnujte prosím pozornost opravnému hlášení přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Intercity číslo 233 Silesia směr Paranoviči Centrálnie. Vážení cestující, omlouváme se za spoždění vlaku. Mezistátní vlak Intercity číslo... Vážení cestující, omlouváme se za spoždění vlaku. Mezistátní vlak Intercity číslo 233 Silesia ve směru Baranoviči Centrální je pravidelný odjezd 17 hodin 16 minut bude na svém odjezdu asi 35 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu sněhové kalamity. Na třetím nástupišti ukončete nástup do spožděného mezistátního vlaku Intercity číslo 233 Silesia ve směru Praha-Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Ústí nad Orlicí město, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží, Bohumín, Tychy, Katovice, Sošnověc-Glovny, Zavěrčie, Varšava Zachodňa, Varšava Centrálna, Varšava Vschodňa, Lukov, Terespol, Brest Centrálny, Beresagorod, Ivazeviči a Baranoviči Centrální je pravidelný odjezd 17 hodin 16 minut. Do označených vozů lze zakoupit místenku. Vlak je připraven k odjezdu. The Delayed International Intercity Train 233 to Praha, Libeň, Kolín, Pardubice, Kice, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Tranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Tichy Katovice Sosnověc, Glovny, Zavěrčie, Poršava Zachodňa, Varšava, Varšava Centrálna. Warszawa, wyschodnia. Łuków, Terespó, Brast Centralny. Schedule departure at 5:16 PM. Now waiting, platform 3. The train is ready for departure. <laughs>